že svět virtuální reality vám umožňuje vidět umělecká díla úplně jiným způsobem. Můžete navštívit obrazárny, můžete navštívit vlastně nejrůznější expozice. A to dnešní video bude vlastně o jednom obrazu, do kterého vstoupíte, obrazu od nizozemského slavného malíře, který ovšem se stal slavný až po své smrti. Právě teďka jsem v obrazu od pana Vincenta van Gogha, nebo podle výslovnosti Van Gogha. A jsem v prostoru, který je inspirován jeho obrazem. Van Gogh namaloval asi 900 obrazů a z toho ze života prodal pouze jeden jediný. A stal se nesmrtelným až vlastně asi 11 let vlastně na výstavě v Paříži v roce, tuším, 1901. Tak teďka se spíš dívejte, protože teďka jsme v obrazu. Já budu cestovat, pokusím se pohybovat tady v prostoru. A už jsem skočil přímo rychle. Úplně to láká se tady usadnout a dát si něco dobrého. A možná absint, který prý pan Van Gogh hodně popíjel, ale spekuluje se spíš o tom, že duševní choroba, kterou trpěl, tak byla vlastně spojená s něčím úplně jinačím. A konec konců i jsou spekulace o tom, zda to ucho si uřízl skutečně sám, anebo zda mu ho usekl jeden z jeho kolegů, pan Gauguin Chauvelier, aby to potom zamaskovali před policií, tak potom se to začalo hovořit o tom, že on si sám uřízl to ucho. Ale těch výkladů je vícero. Takže já jsem teďka v prostoru, který je v každém případě krásný. Inspirovaný obrazem. Noční kavárna. Já jsem v noční kavárně. Kdopak nám se to dívá z okna, hádejte. Kdopak opustil tu kouřící dýmku. Není pochyb, že? Přímo sám velký autor, který se ve skutečnosti nedožil vysokého věku, protože zemřel asi, když mu bylo 37 let. Ale za krátké období namaloval přes 900 obrazů. Takže teďka jste ve světě génia. Nemůžete se dokonce podívat i kousíček z toho světa. Můžete se podívat i z té kavárny. Můžete se podívat oknem ven. Pohled na klavíristu. Oživlý obraz. Možná vám to trošku připomene Zimmermana. Ovšem tohle je jinačí umění. Dá se cestovat v obraze. Že by pan kavárník nebo nějaký návštěvník. A když si dovolíte představu, že časem budou další umělci
vynálezci, dějiny, všechno možné stvárněno tímto způsobem. A není to tak daleko, je to otázka pár let, teď se píše, když to natáčím, tak je rok 2017, je únor, a já se procházím už v prostředí, které vypadá velmi realisticky. Časem to nebude rozeznatelné, časem to nebude možné poznat od reality, takže budete moc navštívit film, a to se podívám někdy příště, podíváme se do nějakého filmu, ale teďka se podívám do sklepa, tady ve sklepě totiž ještě něco je, je tady tma. Co pak to tady máme? A to vypadá, že je deštník, že tam je. Nebo hůl. Je tady hůl. Komu tak asi patří? Nemůžu sice vzít, jako v jiných hrách, ale můžu se to procházet. A tamhle něco je. Tady stůl, na něm je zapálená svíčka. Slunečnice a ty slavné barvy. A je tam pergamen, na tom pergamenu se něco píše, ale já tam nepůjdu, já vám to neukážu, protože věřím, že se tam podíváte sami. A přečtete si ten vzkaz a možná pochopíte něco z duše, z mysli jednoho z největších géniů v oblasti umění. Naschledanou, příště se s vámi těší Libor Činka z webu svetvr.com.